Have you seen it? Have you seen it? Have you seen it?
představení pod vedením dnešní čistě pražské paní profesorky Hany Ulrikové s asistencí paní profesorky Parimondové. So the next and the last performance, the international one, will be under the direction of the Czech teacher Hanna Ulrikova with the assistance of Mrs. Parimond. And this is what they would like you to know about the performance. So, what do you imagine under the term hidden danger? It's hard to come up with a whole piece on such a theme. So in the end, we decided to talk about the danger inside of us, our emotions. Co všechno může být skryté nebezpečí. Paní profesorka Ulriková to komentovala tak, že je těžký za dva dny vytvořit nějaký ucelený výtvar na takový téma. A že se teda nakonec rozhodli zabývat skrytým nebezpečím uvnitř nás, což jsou naše emoce.